Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám tyhle kočičí top model omalovánky a s nimi jsem si vymyslela, že na místo vymalování si vytvořím kočku, která vypadá jako Pikachu. Možná, že někdo z vás hrál už Pokémon Go. To mi můžete napsat, můžete mi i psát, jaké už jste všechny Pokémony chytili. A dneska se nám tahle kočička převlékne za Pikachu. A takhle je můj kočičí Pikachu hotový. Já myslím, že je hodně roztomilý. Vy mi můžete psát do komentářů, jak se vám tenhle Pikachu líbí, nebo jaký je váš nejoblíbenější Pokémon. Já se budu na vaše komentáře těšit, můžete mi napsat i nějaký tip, jak vymalovat tyhle další kočičky. Pro více videí navštivte můj kanál a tam můžete odebírat zdarma. A já se budu těšit zase na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.